Koľko? Já tě teďka nechám pracovat a až budete mít všechny hotový, tak tě zastavím, nebo tě nechám se zamyslet, ale půjdeš do terénu bez očekávání. Ani výšku? Výška nějaká do pasu lidskýho. Teraz nehľadá, teraz si to tu prezerá. Jasně. Tak je tady na návštěvě, viď? Ale přepíná se mezi tím. Šla se tady podívat a pak, Zorek. Ti i natočím, jak to bylo skvělé. Takhle. Teď to teda odložím. Čakaj, ešte budem. Můžeme? Sami. Hľadaj druhé.